Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 7. prázdná hvězdička, pokračujeme třetím cvičením, otevírám třetí cvičení a vy víte, že nejdříve si co? Přečtete zadání, tak prosím. Přečetli jste, počítej a napiš. Počítat budeme tyhle ty příklady a my u nich můžeme uvažovat podobně jako u cvičení dvě, když jede autobus. Jak? Takhle. V autobusu jede pět cestujících. Já si je takhle zakroužkuju. Přijedou do zastávky a tam je tady plus, takže přistupují. No přistupují, přistupuje jenom jeden. Takže pět plus jedna rovná se 6. Tady si napíšu, kolik cestujících teďka jede z první zastávky. Přijíždíme do další zastávky, tady je zase plus, takže budou přistupovat. No, budou přistupovat zase jenom jeden. 6 plus 1 rovná se 7. Tak, zkontrolujeme to na dopočítadle. 5. Jeden cestující na jedné zastávce, druhý cestující na druhé zastávce. Mátý se takhle zavře dveře a ukazuje nám na sedmičku. Takže to máme dobře. Jedeme dál. Tak teď už to nebudu tolik kroužkovat, aby jsme se v tom vyznali. V autobuse 2 první zastávka přistupují 2. 2 plus 2 rovná se 4. Plus 2 rovná se, kteří nastoupili na druhé zastávce, 6. Tak pro jistotu. Se. Dva jedou, první zastávka, dva přistoupili, druhá zastávka, dva přistoupili. Tak, výborně. No a třetí příklad, takže teď už vy. Na první zastávce, nebo autobusem jel jeden cestující a tady přistoupili dva, takže teď tady máme tři. A na další zastávce ještě dva a už tam máme. Pět. tak ještě jednou dopočítadlo. 1 plus 2 plus 2 rovná se 5. Tak, to by byl první sloupeček. Vy se potom pustíte na druhý, druhého a třetího sloupečku, ale mě napadá, že nemusíte mít u sebe to dopočítadlo, tak můžete využít třeba číselnou osu. Tak, čtyři. Ukážeme si na čtyřku. Aha, a na první zastávce nikdo nepřistoupil, takže plus 0, jsme stále na té čtyřce. Pozor, na další zastávce přistoupili 3, čili když přidáváme, tak skáčeme doprava. Rovná se výborně 7. Tak další příklad. 2. Plus 0, to je 2, plus 4, 1, 2, 3, 4, rovná se 6. Ještě jeden příklad. Ha, tohle jsme vlastně počítali, to je poslední příklad z prvního sloupečku. 1, plus 2 a ještě plus 2, rovná se 5. Tak, máte autobus, máte dopočítadlo, máte číselnou osu, takže. Si můžete pomoci, ale úplně nejlepší by bylo, kdybyste to počítali z hlavy. Takže dejte se do práce, a za chvíli se sejdeme znovu a porovnáme si řešení. Tak, máte hotovo, říkejte výsledky. Slyším 6. Tady, kolik? 7. Tady pět. Všichni nemluvíte, povídejte. Kolik je tady výsledek? 6. Aha, 6, slyším. A tady 7. Tak pro jistotu, ještě řešení. Tak, první sloupeček, výborně. Druhý sloupeček, ano, to jsme měli taky tak. A tady jsme to udělali. Tak i tak, tak. Já si myslím, že jsme se opět procvičili v počítání do sedmi.